nasedneme do lanovky a pojedeme nahoru. Jak se to tam jmenuje? Aspoň doufám. Idalp. Silverta, lanovka. Silverta, lanovka na Idalp. Aspoň doufáme. Uvidíme, zkusíme to. Prší, tak co? Co už? To schovám aspoň chviličku v lanovce. Vidím nějakou kabinku. Ostrý. Tak, z Išlu jsme jeli na Idalp, jsme 2300 metrů vysoko a jedeme lyžařským vlekem, jedeme dál směrem Švýcarsko. Tak uvidíme, kam dojedeme. No to je krásný, lásko. Jo. S tebou mi baví svět. Takže dneska lanovkový výlet, tamhle. Takže lásko, už jsme ve Švýcarsku. Už jsme ve Švýcarsku, no. Mají to tady takový oranžový. Krásný to tady mají, hele. To je taková trošku měsíční krajina. Takže takový lanovkový den. Takže lásko, nacházíme se ve Švýcarsku. A tady tak vlhko. Tady máme tady vlhko, jsou tady potůčky, dojíždíme lanovkou 4sedačkovou krytou a pojedeme tamhle doprava a pojedeme nahoru a tam je nahoře, lásko. Tam je lanovka s kabinkama, teď to nejde zaostřit teda. Plexisklo za deštiny, tam jsou dvoupatrový lanovky a tam pojedeme. Tady se někdo křtí! Tady se někdo křtí! Chceš taky pokřtít, lásko? Vodou z horských pramenů. Bylo si horko. Jo. Asi jí bylo horko z té lanovky. Tak ono je lepší si tam dát ty nohy na to opěradlo, lásko, protože pak se cítíš trošku komfortněji. Takže nacházíme se ve Švýcarsku a je tady střed několik lanovek. A lásko, my pojedeme touhle 6 nahoru a tam bude ta dvoupatrová lanovka pro 160 lidí. Já se na to těším. Lásko, ta alpská turistika mi připadá strašně náročná. Jak ty to vidíš? Si ho vozíme prdele dneska. Ty jo, tak to je krása, lásko. Nastoupáme pár metrů a jedeme na další lanovku. Tak Švýcarsko, vystupujeme. Tak lásko, dáme si alpskou turistiku. A já na tyhle čí tady. A tady máme, lásko, pojď sem. Tady máme švýcarskou vlajku. Líží. Tady máme Kreuz, křížek. Když jsi chtěl podívat, tak tady máš malý dalekohled.
Tak lásko, kde tě mám? Pojedeme do Švýcarska dvoupatrovou lanovkou. Chtěla by si? Jdem to zkusit. Ale jsi celá mokrá, prokřehla. Vydržíš to? Musím na toho. To náročná ta alpská turistika. Tak, švýcarská lanovka Twiliner, dvoupatrová. Tak co, vyjdeme se sem? A tam je ještě jedno patro pod náma. Možná, že se to... Už odplouváme. A teď jsme jenom objevili lidi, takže v celých Alpách jsme žádný neviděli a všichni, co se šli v této lanovce. A divíš se, Twiliner, dvoupatrová lanovka, která pojme, jsme v horní část, která pojme 160 lidí. Ale nic nejde vidět. Lásko, co kdybychom se ve Švýcarsku svezli dvoupatrovou kabinovou lanovkou pro 160 lidí. Máme tady místa k sezení. A víš, kolik stojí cena jízdy? 28 franků. To bude víc než 700 korun. A my to máme v ceně Silver karty. Ja, da kann ich den ganzen Juli beschrieben. Der Unterschied. Das muss auch mal regnen. Ja, das könnte aber auch mal aufhören. Genau, nach 4 Wochen wäre auch mal gut. Ja. Kann man Gummistiefel-Verkauf aufmachen hier. Gummistiefel-Shop. Hättest du gut verdient momentan. Ja. Furchtbar. Aber